Tak dámy a pánové, máme tady Audi. Audi s závadou. Moderní stroje. Vidíte tohle, co je dole? Tohle. Počkáme, až nám projede kamion. Teď to máme ready. Je tady tohle. To je na kola. Prolítalo to pod běhama všude. Teď je to bílý. Musíčko, neotravuj mě. Musíčko. No. Tak, držáky. Musíte vždycky klo patrně, nebo to už pokřupe. Blue. Je to všude, to jdem umyt. Ukážeme vám, jak se to dá, čím se to dá umyt. Tak si to necháme 10 minut působit a hlavně musíte mít teplou, takže musíte mít vapa s teplou, pěna krásně všude dostala, tady dole, ale tam míň, tak tam tak trošku ještě napliveme, no to jsou kryty, které půjdou dolů, my potřebujeme vědět. A tady ještě, takže si dopumpujeme. Máme tlak tady dolů. Jeden dotaz k tomu pěnovaču. Funguje jenom v téhle poloze. Nefunguje v téhle, nemá na rubce na nasávání kuličku. Si tam tu kuličku asi uděláme, aby nasával kapalinu pořád, aby mohla fungovat v jakékoliv poloze. Tak a teď bude najít závadu, kde to co duplo. Jestli střik, gumička, já předpokládám gumička. Majitel předpokládá, že hadička. Já nevím, jak mě vůbec slyšíte. Já jsem si otočit kameru a abyste mě líp slyšeli a ono toto. Ono to neblbě. Došlo. Došlo. Tady mám špínu. Spadlo asi. Došlo. Došlo. Tak. Zahřeme vodu. Necháme to dostat. Zahříváme, zahříváme. Ano, mám teplo, protože to cítím na noze, jak ta hadice je teplá. Je vláčno.
Tak, máme opláchnout pro mě, tady jsem vám jenom ukázal, kde jsem měl tím naším vapasem. Tady nebyl žádný saponát, jo, nic tady nebylo na umývání, tak jsem jenom schválně tady takhle běl a takhle. Pak vám ukážu, jak to umím normálně, tady jsem to vzal a můžu to umýt tady takhle zákazníkovi. V klidu umiju, jak se mu to trošku odchlipuje. Tam mu někdo lezl pod to. Ale jinak to máme čisté a my budeme hledat závadu tady. Tady na přívodu. Na klasickém přívodu, protože vypadá, že to fakt čije z vrchu toho střiku. Máme to krásně čistý. Plachlo to, jak to všechno, ještě tady na té řemenici to vidím. Vidím to všude, je to první prostě pro plach, co teplá voda udělá moc. Když nemáte saponát na to, tak použijte teplou vodu. A teplá voda, obyčejná teplá voda. Vám to umije. Jo, ale nenechte tam dlouho, fakt jako to rozsílá, teplá voda to povolí. Studená je taková, no, 50% to sundá studená. Fakt to nesundá to, ale jak se můžeme podívat, tak i dole je to čistý už všechno. Teplá voda je dobrý. Jdu pokračovat. Jo, tady jsem vám chtěl vlastně ukázat. Běžně, teď to vezmu dvouma rukama, držím tu vapku jenom jednou rukou, tak je to na houby. Takže jenom tak zběžně, takže takhle. To je. Jo? Ta teplá voda udělá hodně. Jdu to udělat dvouma rukou, pořádně. Ať se udělá pořádně. Dámy a pánové. Audi. Vždycky si dělám prdel z Davida, když měl Audi. Tak já mám 4 kroužky pro teploušky si skoupil. Ale tak není, Audi je dobrá, Audi je fakt dobrá. Takže tady budeme zjistit, kde se stala závada. Já si myslím, že se stala závada tady v tomto stříku. Vidíte, jak je volný. To ještě je tam. Ale jakože brutálně. No, tady bude gumička totiž pak kolem toho těsnit. Všeho, odsvrtáme tady bindříky. Podíváme se na to. Tak. Dal jsem si kleštičky, svaknu ti tady tohohle vindříku, potřebuji, aby mi spadlo dolů. Tak, a je praská hadička. Úplně rupla. Jo, ale to není rupla hadička, to vystřelilo, tady už někdo byl. Jo. Tak tady už někdo byl. Tady už před náma někdo byl, má to skovaná závada. Už tady někdo něco dělal. Byla to skovaná závada, tady toto. Jak, nebo že by to dělali Audi takhle originál. Buď se to rozpadlo, nebo nevím. S to jednou rukou je to na hovno. Tady je ještě nějaká bužírka, nebo lepidlo to vypadá. Ale na káblík samotaný, takže to vypadá originál k tomu. Nevím, jak vás mám dát, abyste viděli. Potřebuji dvě ruky. A statek na telefon nemám. Takže vás dám takhle. Máte k tomu ptáčky. Takže je to origo. Je to origo. Je to origo. Toto je totiž origo zalisovaný. Oni mají takové pásky, používají. Audi VW. Máme teda taky. Tady to vyletělo z toho, což je ještě dobrý, protože tady ta hadička, tady to prasklo, vypadá ale nějaký cucek, aha, takže zásuvka
druhá bude muset být. Jo, jinak sundávání tady tohohle je, že tohle se pootočí. Je to plastové. Teď mi to kurně na jednou rukou nejde. Proto mi to nešlo ani předtím. Se pootočí, byste mohli tady tohle zmáčknout. Jo? Takže tohle pootočit. A tohle zmáčknout. Držte. Jak se tady dám? Dám. No tak, pojď se pootočit teď. Teď se musíš pootočit. Tak. A tohle zmáčknu tam vyndat. Tak. Tak to. Jo. Jo. Jednoduché. Prasku tady do toho. Praskla hadička, doufám, že to nebude chtít koupit zase znovu celou hadičku. Jak znám Audi, tak si myslím, že bude koupit celou hadička. Ach jo. Tak super. Bomba. Andes Brutus. Tak zjišťujeme. Tohle zjištění závady. Pak dáme opravu. Mě nějaká napadla teda. Napřímo. Ale potřebujeme pružný spoje, když ta hadička pruží docela. No, ale a tohle se mi taky nelíbí. Jezdilo tady auto, tak se tohle se mi taky nelíbí, už mi napadlo jakože spoj. A tady mají asi elektroniku ještě, mají nějaký odpory nebo něco. Něco mají, dali se mu, nebo je to ten skříplej kontakty dohromady. Bude to ještě v tom. Musím ještě to. Takže tak, je to Audi. Normál do Porsche nebo do Ivecaru. Takže tak, zatím, dámy a pánové. To z někdy v nějakého krátkého videjka. Mějte se pěkně, jinak je fakt super. Audi, to je to dělo a je to dneska moderní, tohle budu každý řekne, že je to kazišuk, že staré poctivé auta mi tam budete psat. Dámy a pánové, jestli se vezete v tomto, že to je trošku jinačí level. Fakt je to jinačí level. A jak se říká, doma na opičku, musím jít na banány. Jo, nemůže mi se dojít bolet s Porsche, když se nalakoval Porsche a pak nemá peníze ani 20 000 na lakování. Jo, a to bylo auto půlka třeba, jenom příklad. Jo, takže tak. Doma na opičku, musím na banány. Doma na té čtvrtku třeba, musím jít taky na banány. Ty se taky renovujou ve velkém. Jo, takže tak, já vám sem ještě střihnu blok té čtvrky po renovaci. Té čtyři. Máte nějaký živou vlog. Z téhle strany. Jo, jinak to je na obou stranách stejné. Aby si tím někdo nepískrolí. Tak to tak ta čtvrka má, bohužel. No tak je prostě. Tam nemáte co udělat, tam je pevný bod. Tak když se to nasunuje. Tam toho jinak kapsa pod světlama, všechno.
to mám udělat soloblok.